způsobem ničí nejenom současnou sklizeň pro 2022, ale oni ničí i sklizeň předchozího roku a sklizeň dalšího roku. 20% ukrajinské sklizně z loňského roku je pořád ve skladech zablokované ruskou armádou, která zaminovala Černé moře, blokuje ukrajinské přístavy. A když nebude vyvezena, tak nebude kam uložit současnou sklizeň z roku 22 a tím pádem ani farmáři nebudou moct sklidit, nedostanou peníze za současnou sklizeň a nebudou moct zasít na další rok. To znamená, ruská armáda už ničí tímto i třetí sklizeň. Jaké to bude mít důsledky? Jednoduše hladomor. V roce 23 se dá do pohybu obrovské množství lidí, protože Ukrajina živí 400 milionů lidí a ty nejslabší kategorie, prostě ekonomicky nejhůř na tom jsou v Africe. Tam, když stoupnou ceny potravin dvakrát, třikrát, tak se dá do pohybu třeba 200 milionů lidí a bude to nesrovnatelné s tím, co jsme tady měli s Libií nebo se Sýrií. A evropské státy nemají šanci se ubránit téhle vlně uprchlíků a ta tady přepíše politickou scénu. Čili čekáte, že tihle uprchlíci primárně budou mířit do Evropy? Samozřejmě.